Ahoj, já jsem Markéta Nováková, autorka projektu Divoko hluboko, v rámci kterého provázím ženy na cestě za jejich porodem ve své síle. A jsem tady, abych vám řekla o alchymii ženského podnikání, kterou jsem právě prošla a v rámci níž jsem vytvořila svůj první online kurz Láska v tobě a vypustila ho do světa. A vím, že by se mi to nikdy nepovedlo, nebo určitě ne za tak krátký čas, nebýt právě tady toho kurzu, nebýt alchymie ženského podnikání, podpory Lucky a nejenom jí, celého týmu, technických návodů, konzultací a vůbec jako všeho toho, co alchymie ženského podnikání přináší. Což je mnohem víc než jenom to, co jsem vyjmenovala. Nejsou to jenom strategie a technikálie, ale je to hlavně i ta mindsetová linka, kterou tam vnímám pro sebe jako velice důležitou. Protože pro mě alchymie ženského podnikání byla hlavně velikánská škola sebelaskavosti a cesta osobního rozvoje veliká. A děje se tam prostě mnohem víc, než si můžeš přečíst na nějaký prodejní stránce. Protože to ani nejde vlastně dát do slov. Vzniká tam nádherná podpůrná komunita podnikatelek, vznikají tam krásné přátelství a krásné spolupráce a moc to doporučuji. Ahoj.